metra, metra 10. My jsme ulice Sokolovská, je to u stanice Invalidovna. Tady zákazem projela oktávka, zastavili jsme ji a zjistili jsme, že se jedná o řidiče, který má tady povolení pobytu a má tady i údajně český řidičák, který nemá u sebe. My si to vylustrovali a zjistili jsme, že má zákaz řízení. Takže na místo se dostavila státní policie, pána si převzala, zjistila, že opravdu osoba má zákaz platný, zákaz řízení. Osobě jsme ještě, než přijela státní policie, jsme provedli test na drogy s výsledkem pozitivním na amfetamin. Pána si teda převzala hlídka, jede s ním psát úředák a my si máme... Jasný, ale bez donucováku, bez zranění, jo, jenom omezovačka 76 dvojka a následní předání PCR na místě, jo? Ano, přesně tak.